Pane Dostálku, před zápasem jsme se bavili, že ta pauza vám možná neprospěla. Sám jste cítil z týmu určitou nejistotu. Myslíte si, že právě tohle mohlo hrát roli v tom nešťastném úvodu zápasu? Těžko teď takhle z první říct, jestli to byl ten důvod nebo nebyl. My jsme se samozřejmě připravovali tak, aby jsme na toto utání byli nachystaní. Hráli jsme proti velké kvalitě. My, když už jsme se dostali do nějakých příležitostí nebo náznaků, tak my jsme je řešili velice špatně. My jsme soupeřovou bránu skoro vůbec neohrozili a z protiútoku nebo z těch střel, které letěly na naši bránu, tak většina skončila v síti. Pro nás je to samozřejmě krutá porážka. Jo, prohrát doma 0-4 je kruté. Myslím si, že jsme v určitých pasážích zápasu ukázali, že i my máme kvalitu potrápit soupeře na takové úrovni, ale prostě dneska to bylo málo. Předpokládám, že o poločase nebyla úplně ideální nálada, hlavně mezi hráči, kteří se těšili na tento vypjatý duel. Jak jste na hráče působil? Tak my jsme chtěli, udělali jsme dvě personální změny, nechali jsme křídla dole, poslali jsme tam dva čerstvé hráče, aby jsme trošku něco změnili. Já si myslím, že se to i povedlo, že jsme byli potom trošku nebezpeční, ale tam předvedl pár slušných momentů. Co jsme chtěli, tak chtěli jsme dát góla, aby tady ta návštěva těch 10 000 lidí, aby si jednou mohli zakřičet gól, to se nepovedlo a z toho jsou zklamaný. Nezatrnulo vám ještě navíc v závěru zápasu, jak tam spadl v pokutovém území Slávie Jakub Řezníček, vypadalo to možná na nějaké zajímavé zranění? Ne, zajímavé, tak já jsem viděl tu střelu, já jsem to tady měl přímo v tom pohledu, viděl jsem, že ho to trefilo na špičku, takže mu to mohlo otočit kotník nebo koleno, možná tam budou trošku vazy chycené, ale Kuba je silný hráč a Kuba je bojovník, takže viděli jste se, že se vrátil na hřiště a zápas dohrál. Jak moc silná je zbrojovka, když musí vstřebat tuhle nešťastnou porážku? Teď se ukáže, jak silná je zbrojovka, protože samozřejmě takováhle porážka, krutá porážka, nás může srazit dolů. My teď budeme s hráčema pracovat tak, aby jsme se z toho co nejrychleji dostali. Máme na to hrozně krátkou dobu, ve středu hrajeme další zápas. Musíme se nachystat tak, aby jsme se z toho rychle dostali. Děkuju. Prosím.